A my už se vám hlásíme z nově zrekonstruovaného stadionu Nepřátelství, kde se schyluje k historicky prvnímu ročníku závodu v korupčním víceboji. Ano, protože se jedná o prestižní závod, tak ceny vstupenek nebyly opravdu malé, ale proto si je mohli dovolit jen ti největší srdcaři. A za námi už se připravuje první disciplína. Ano, a je to prosím korupční štafeta, ve které ani tolik nezáleží na týmové spolupráci, jako spíš na osobním prospěchu. A rozhodčí právě odpálil první disciplínu, přátelé. To jsem zvědav, jak tohle to pece dopadne. Pohled na tenčící se balík v ruce je opravdovou pastvou pro oči, přátelé. Ano, a úroveň závodníků je opravdu vysoká. A tady je vidět naprosto profesionální práci, kdy někdo nepodcenil domácí přípravu a s přehledem si došel pro vítězství. Ano, máš pravdu, pece, tak tohle nebude jenom díra do státního rozpočtu. To bude, přátelé, i díra do celého světa. Přesně, tak to má být. Na řadu přichází kontrola všech borců. Je vidět, že spousta z nich nemá čisté svědomí. Podívejte se, jak nervózně přešlapují. Jedná se o kontrolu vyčuranosti, ale já mám takový dojem, že mnoho borců spíš potí krev. Svatá pravda, Jiří, sám bych to lépe neřekl. A máme vítěze. Ostatní by se od něj mohli učit. Je to tak, dámy a pánové, opět jsme světu ve vyčuranosti ukázali záda, že Jiří? Ano, Petře. A na tomto stanovišti se podíváme na další disciplínu. Hop, kufru s penězi. V tomto sektoru byla donedávna ochranná síť, ale nikdo s ní měl asi Jiří jiné úmysly, že? Našeho závodníka jsme si museli trochu pojistit, ale snad ho to nebude brzdit. Tak to si vůbec nemyslím, jednak má báječně natrénováno, potom zvolil netradiční způsob přípravy a je to naše želízko po ohni, jak se říká. Tak to byl fenomenální odklon. Všimli jste si té techniky, kterou se mu povedlo odklonit celý kufr s penězi naraz? Já si myslím, že i v této disciplíně bude náš závodník kandidátem na vítězství. To tak určitě. A před námi už je zlatý hřeb našeho korupčního víceboje, na který se moc těšíme. Cena za celoživotní odnos. A náš reprezentant zabodoval na celé čáře. Podle výsledné tabulky vidíme, že si to z rozpočtu na sportovní aktivity odneslo opravdu hodně. Ano, a to se jen tak nevidí. Já věřím, že fanoušci korupce budou mít moc velikou radost. A teď mohu říct, a určitě nebudu mluvit jenom sám za sebe, že se na další ročník už velice těšíme. A my se s vámi loučíme ze stadionu Nepřátelství a těšíme se na další ročník korupčního víceboje. Moc.